Ho, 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 bring a bottle of rum. Ho, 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 cream and whiskey bourbon. Ho, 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 bring a bottle of booze. We got nothing to lose. Ho, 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 ho. Ahoj, dobré ráno. Vítám vás u mého dalšího vlogmasového videa. Dneska je sobota, je 10 hodin, já už nestíhám, protože jedu k taťkovi mu umýt okna, protože si přála, jestli bych mu to umyla před Vánocema, vypadala zásluž a kde. A chci se ještě stavit v obchodě, protože chci koupit zákusky, zítra slaví teďka narozeniny, takže už to chci koupit, abych mu to tam hodila rovnou, ať to tam má. A už trošku nestíhám, protože jsem tam měla v 10 hodin být. A můj tatínek je extrémně, prostě zatížený na to, že jako, aby lidi chodili včas a když nepřijdou včas, tak je jako hejtě naštvaný. Takže doufám, že nebude nám naštvaný, ale zase na druhou stranu. On už nás jako zná, že nám si, když se řekne, tak si musí přičíst tak 45 minut. Takže tak, no, takže já teďka letím, nebudu to zdržovat a zase vám potom ozvu, až budu asi doma. Nebo ještě v obchodě uvidím. Tak zatím. Tak a tohle vám teda jako musím ukázat, jestli jsem byla koupit ty zákusky. Tak my tady jako chodíme semka vždycky tady do té cukrárny, ale teďka tady měli novinku a podívejte se na tu krásu, ty vánoční tady, ty indiáni, nebo co to je. Tak jako u dětí letí samozřejmě klasika punčáky růžový a tady ty zelený, těch jsem teda vzala víc, protože to tuším, že o ty bude bitka, jo, takže jsou fakt krásný, no, a i ty větrničky a to je. Teď mám teda největší obavu, abych to hlavně dovezla, aby to nespadlo tady, protože jako jedu teď z kopce, takže to mám jediný teďka trošku strach, abych to odvezla. Jinak celkem tady není ani moc tak jako lidí. Já jsem měla strach, že v sobotu dopoledne tady bude narváno kvůli parkování, protože já jsem takový jezdec, že nerada parkuju a vždycky parkuju, kde je nejvíc místa. Takže i když bych měla jít přes celý parkoviště, tak prostě jako mě vždycky pozná každý, protože stojí úplně až nevzadu. Takže jsem měla trošku z toho obavu, že my, jak jsme ty sovy teda, tak mě většinou večer nakupovat. To už je to takový vyklidnější a takže dobrý, ale jako je to v pohodě, stojím na svým obvyklým místě tady pěti vzadu a teď teda pokračuju dál teda. Tak máme 14:30, já jsem teďka skončila u taťky. Dělali jsme takhle z okna i celý velký, protože taťku bolí noha, má dnu a prostě nemůže chodit vůbec, belhal se tam podá o berlí. Takže jsme dělali komplet všechno poctivě, protože jsme zjadli na to. A já teďka jdu ještě nakoupit znovu do obchodu, jdu koupit dvě věci na chlebičky na zítřek, ať to můžu doma udělat, tak to tam vezmu na odpoledne a doma tam je mezi tím, co doma komorát, děcka tam jako, nevím, jak to tam vydávají, bez maminky i bez den, protože jsem si je tam vařit s tatínkem. A takže tak, no, takže já tu jdu něco ještě nakoupit, něco i na zítřek a odpoledne uvidím, co stihnu. Plánovaně pustila do přízení tady naší skříně potravinové, která už byla taky úplně šílená, takže teďka tady jsem zjistila, že mám tady dokonce hodně čokolád na vaření, polev, takže to tady vytřídím a aspoň budu vědět, co tady teda mám na to pečení, no ještě. No a tady teda mám takhle čaje, tady mám hodnotky, tady mám ty ovocný, detox, mandarinka z Lázhor, zimní variace, ten je z chili, mandarinový, a palec tuku, a ještě tady mám nějaký grok malý. A teď tady mám nějaký vzorek, sonetor,
Tady mám teda napečení, marlenku, kakao, dortový želé, čokolády, navaření a polety. A tady mám teda pudinky. Probrala jsem ty prošlý, jsem hodila. Takže takový. A tady mám ještě tak nějaký zelený čaj. Akorát, že mi na ty čaje moc jako nejsme. Takže... Je 9 hodin a já jsem se teda rozhodla, že ještě upeču nějaký cukrový. A ukážu vám těsta, jak jsem si koupila. Protože doufám, že mě nebude moc kamenovat, ale koupila jsem si tady pár hodin těst Albertu. Vypadají docela dobře. A takže nejdřív udělám tady tyhle těsta a potom uvidím, to teda dneska určitě nebude, ale potom bych chtěla ještě udělat linecký jako normálního těsta, co si udělám, a vanilkový rohlíčky u nás teďka jedou, už máme skoro snědny, jak jsem o nich mluvila včera, takže ještě budeme muset udělat ty vanilkový rohlíčky. A chtěla jsem vám říct, že ještě, protože aby jsme si tady tak něco viděli o knížkách, tak která dneska doposlouchala takovou historickou romanci od Hany Marie Kernerové, Kočár je neznámá, a je to takový příběh začíná se tam jakoby rozjíždět dvou sester francouzských šlechtičen, které museli prostě uprchnout z Francie a teď na cestě čekají takový jako prostě se jim stanou nějaké věci a dostanou se do takových těžkých životních situací a bylo to docela dobrý a je to vlastně první díl z pětí, tak já jsem dneska doposlouchala ten první a ty další si poslechnu, ale zatím jsem si chtěla poslechnout něco jiného, takže jsem se vlastně pustila do poslouchání od Julie Chaplin Hrad ve Skotsku. Jsou to takové ty romantické knížky, jak všichni je strašně chválí, že jsou strašně báječní. Tak já jsem si je vzala za ty moje kredity od Libriksku, tak jsem začala poslouchat a docela to jako ubíhá. Takže teďka při tom pečení si budu poslouchat tady to audio, protože se vám tady dám nahoru. Takže já vám ještě ukážu vám to těsta a pak vám natočím, co už to vyrazí. No, tady teda mám těsta, tohle je takový duo. Je to hezky, že to je takhle dvojitý a vlastně teď už jsme z toho jednu várku dělali a jenom jsme to nakrájeli vlastně a upekli jsme to, takže to asi zůstane jen tak, jako, takže to vidím. Potom tady mám linecké těsto s vanilkovou příchutí. A mám tady kakaové linecké těsto a to budu sepovat asi krémem zřejmě a poliju to nějakou polevou, teplou, bych chtěla nějakou bílou. Nebo nějakou barevnou, no asi bílou. Potom tady mám kokosové linecké, z toho asi udělám hřídky a říkala jsem si, že ty hlavičky namočím jako do čokolády, aby to bylo jako takový, jakoby, no jak hlavička od hřídku. No a pak mám tady vlastně ještě jakoby druhý to kakaový a z těch kakaových budu dělat asi tady ty jakoby mráčky, nebo co to je. No a zase to slepím něčím, to ještě uvidím. Asi krémem, no, že mě bílí. Tak jo, tak já se uvidím.